Takže jenom vlastně generálka moc byla hodně zašifrovaná i vzhledem k počasí a k sestavě. Zašifrovaná byla hodně. Jednak, protože jsme nemohli hrát na hlavním, jednak, protože ještě nejsou všichni zdraví, tak jsem nechal prostor, ať si zahrajou všichni kluci z juniorky, takže já jsem byl spokojený, zase přechod z normální trávy na umělou trávu, spokojený, nikdo se nezranil, dobrý, to bylo dost šancí, nedali jsme góly, ale to nevadí. Může to být nějaká komplikace, že vlastně kompletní mužstvo nesehraje generálku? Určitě ne, protože jsme sehráli 9 přátelských zápasů, to jsem viděl, mě ten dnešní zápas více mě, abych to hrali na hlavním takhle. Takže komplikace určitě ne. Takže teď zdravotně, protože některý hráči vlastně nebyli ani v tom poločase, se neukázali. Zdravotně nebudu nic řešit, uvidím příští týden, máme marody, doufám, že budou všichni v pořádku. Jak teda bude vypadat ta finišující příprava? Klasicky 4 dny před zápasem, zítra mají volno, od pondělí do čtvrtka trénujeme a připravíme se co nejlíp, se budeme snažit připravit na Duklu. Generálka, je to možná nejkurioznější generálka, kterou jsi zažil, protože vlastně většinou nejsilnější možný tým na domácím hřišti, dneska všechno jinak. No, tak je to první generálka, kterou jsem hrál na umělé trávě, co hrál profesionální fotbal, takže bylo to něco jinčího, ale zvládli jsme to bez zranění, to byl ten náš cíl a doufám, že se to odrazí aj, nebo že budeme hrát takhle nějak dobře do toho. Do ligy. Jak teda na tebe působí mužstvo, protože máte za sebou přípravu, takže myslím, že jste dobře připravený? Já si myslím, že tam byly dobré zápasy, že jsme odehráli dobré zápasy, že to mělo úroveň, mělo to kvalitu, měli jsme tam dobré nahrávky, akce, goly. Jak to bylo už v tom Sport Cupu třeba ze Slávy, nějaká pasáž a na tom Kypru to bylo výborný, takže já doufám, že se to přinese do té ligy a že to zvládneme. Dneska vlastně v generálce a ve druhém poločase před tebou hrála juniorská obrana, takže to bylo taky docela trošku zvláštní. A tak myslím, že to zvládli dobře, že nepustili kluky do žádné šance zkomutovat, takže jsem s nima spokojený. Chytat na umělce asi už budeš rád, že teda teď už se ti umělka určitě vyhne, protože liga na ní se hrát nedá. Tak určitě, každý fotbalista má radši přírodní trávu než tu umělou a mělo by to být takhle na přírodní trávě. Jak se těšíš na Duklu, protože vlastně zápas, ve kterém se potřebujete dobře chytit a odstartovat? Tak potřebujeme chytit ten začátek toho jara. Nejlepší bylo vyhrát, tak uděláme pro to všechno. Už se těšíš nějak na ligu? Tak určitě, ta příprava zimní nemá nikdo rád, tak už aby to začalo.